Dobrý den, dámy a pánové. Dneska se nacházíme na letišti, jdeme plane spotovat. Dneska co bychom mohli čekat, je Boeing 78 od American, potom taky nějaký další velký letadla. To uvidíte potom v tom sestřihu, co dneska budete moct vidět. Zajkom přesouvám aktuálně na místo, o kterého budeme plane spotovat. Jsme na OC6. Já jsem dřív plane spotoval tam nahoře. Já chci mít nějaký pěkný záběry, takže se tady posuneme přes tuhletu polňačku a najdeme si nějaký hezký plane spot místo, protože tady už to budeme mít jako krásně zblízka. Takže uvidíme, co dneska ještě natočíme. No, takhle jako tak vypadá nějaký výhled na runway, jo. Je to docela dost. Není tam pořádně vidět na dráhu, ale dá se to. Že letadla přistávají odtamtuč, takže odtamtať budeme fotit letadla, teda bahno, ale to vůbec nevadí. Hlavně důležitý, že jsme tady. Já se mrknu přesně, kde jsme, protože mě to zajímá. Budeme pořád rovně. To asi dneska neuvidíme zlítá žádný letadla, když tak se přesunem na tu OC6, kdyby to bylo už potom vidět. Dneska jako máme docela pestrý, jako co by tady mělo přistávat, takže Dreamliner z Ameriky, potom taky ještě z New Yorku přiletí 767, takže se na to mega těším. Tady posouvám dál. Už nám tady už vykouklo další letadlo, který je tamhle přesně, vy ho ještě nevidíte, já už ho odsaď vidím. Takže na tu dráhu bude to krásný tady odsaď, jakože máte to přímo nad hlavu reálně a co lepšího si přát za mě. Jo. To bude nějaká 320 nebo 737, a teď takhle jako úplně na dálku neodhadnu. Když si myslím, že to vypadá na na 320, si můžete podívat. Takhle a krásně už to přistává a já tady ještě tady takhle projdu a přiblížím vám to. Je to konkrétně Turkish 321. No ale tady nic jako neuvidíme, potřebujeme se posunout dál. Posuneme se dál jakože tam dopředu, tam už to bude hodně blízko. A tam už ani nebudou se tak zoomat, protože jsme byli u toho jako blíž. Takže už se blížíme, to je dobrá zpráva. Že čím jsme k té runway, tak budou hezčí záběry a bych to chtěl třeba i potom použít do různých dokumentů. Jak jste si mohli všimnout, tak minulý týden vyšlo video o L39 a vím, že to nebylo extra sestříhaný, protože jsem na to nějak spěchal a chtěl jsem, abyste to tam měli. Jako není to vyloženě, že bych se na to vykašlal, tak. Už se blížíme k té runway. Já úplně do pole kolíst nebudu. Že to by byla sebevražda někam tam líst. A aspoň se přiblížím tak trochu jako k té runway. Že tady dneska strávíme celý den, tak ať jako to něco máme. No, tady je krásně už vidět runway. Ještě nevím teda nic na přistání, ale dneska toho bude opravdu hodně. Tady to bude krásný plane spotterský místo. Bohužel tady někdy se občas ukáže králík teda, ale to je prostě, že jsme tady uprostřed pole. No a přes tady tuto polňačku se přesuneme zase dál, no. To je jakože půjdeme bahnout takový, no jak uvidíme. Uvidíme co a jak, no. Takže se posuneme dál. No takhle bude vypadat dnešní plane spotterský místo, kde budem. Pravděpodobně se ještě posuneme trochu. No a počkáme si na první letadlo, co tady jako dáme, nebo uvidíme. A se ještě přesunu dál. Takže jako přílet by měl následovat teďko Airbus 320 od Lufthansa. Ten bude přistát tady v tom, že zase, že tady máte to přiblížení a uvidíte to krásně zblízka. Já jsem si teda nebral foťák, protože jinak by si ho bral normálně, kdyby šel na letiště, ale dneska jsem tady vyloženě za Czech Troskano a ještě mám jeden fotokus a tam to bych chtěl točit prostě jako fotografický videa. Že tam je zatím jenom jedno video a to jsme byli na letišti taky. A musím říct, že tam jsme viděli mnohem jako, byly tam taky jako pěkné věci. Zatím jako na obzoru nic, vidíme.
Víme? Přistává tady je 320 z Frankfurtu. Já to přiblížím, ať to vidíte. Frankfurtu od Lufthansa. To dneska není jenom jediný jako letadlo, který uvidíme. Tak to je 320. Můžeme vidět další letadlo na obzoru. Je tam úplně vzadu, bude to Embraer, myslím, že S185. V Amsterdamu, provozná KLM, tak uvidíme, co šotnem. Už je tady, a už ho můžu vidět pěkně blízko. Tak počkáme, až dosadne. Vidíš za horizontem. No, takže to byla S185. Neplatu, když tak vám to vyskočí tady na obraz, takže to je něco jiného. Byla to S190MK, tak 190M. Nevadí, Embraer 190 to byl. Teď počkáme na další letadlo a uvidíme, co natočíme. Další na pořadí máme Airbus 350 od Swissu, to je ta nová 900, co oni převzali. Bude to ta livery speciální, tamhle vidím, že někdo leze blíž k tomu plotu, aby měli hezčí výhled. Každopádně bude to zase v tam odněkat a letí to z Curychu. Takže já se potom přesunu, jakmile přistane teď z Curychu, by měl přistat Airbus 350, jak jsem říkal, a pak ještě Boeing 787 z Filadelfie. Takže to já bych se pak přesunul akorát na tu OC6, že tady jako takhle. Já bych chtěl vidět taky a vy doufám taky, co je na ploše, takže přesuneme se pak asi na OC6, no. Kterou se objevila 300 padina. Takže 300 padina z Curychu už je vidět fakt krásně odsaď. Vy to budete mít v UHDčku na 60 fps, takže taky to uvidíte poměrně dobře. A 900, no a uvidíme, co vyvedou. Už jsou na short final, slyšet, jak si tam hrajou s tím, no, takhle krásně to slyšet, dámy páni. Tady už máme 350 z Curychu. Obrovský letadlo, tohle je jedno z nejnovějších aktuálně, co má Swiss, který si teď objednali. A je to fakt nevídaný, že 350 tady v Praze přistává. Je to fakt obrovský letadlo a pro Prahu to musí být velmi těžký to pak odbavovat. Akorát dosedli. Takže to byla 350 z Curychu, počkáme si na další. Takže už jsme tady, a všechno jede tak, jak by mělo. Dojdu ještě nahoru, že tady nic samozřejmě neuvidíme. No. Dneska si myslím, že to bude jako krásný, že by nám mělo všechno být tak, jak by mělo. No. Tady totiž nikde to a už si nemůžu vzpomenout, kde to je. To je vždycky, že to hledám půl hodiny. Už jsem to našel, a to bylo jenom tady takhle za rohem a je to prostě blbě vidět, jakože musel jsem si to najít tady takhle. Pojďme se podívat, co tu je. Mama. Tak. Jsme tady už venku. Krásně, tady už bude vzlet i přistání a o to nám jde. Zatím jsem tam natočil jenom ty přistání, že tam byly krásně pod tím a nic de facto jiného se neřešilo. Tak to je hustý, dámy páni, tady když se podíváte, tak to je L200D Mourova. A jak jsem točil video třeba tam v těch Kunovicích, tak to je přesně ono. A teda koukám teda, to jsem takhle, já už jsem si to pak i ověřoval, že to furt lítá, ale neviděl jsem, že se to tady jako reálně furt používá, tak to je hustý. Že to je několika starý letadlo, jo, takže to je docela rare tohle za mě. Bylo pár vyrobených kusů ráno. Jako další příklad tady máme nějakého Freebirda, takže Freebird Airlines nebo něco takového, to vám za chvíli si ukážem to letadlo, no to za každou chvilkou to bude přistávat. No a uvidíme, no. Trošku to má Foxtrot Hotel Yankee 1547 a je to 320. Koukal jsem, budu teď asi 3 letadla, které jsou teď na ploše, které postupně budou pojíždět, tak budou na vzlet. Jedno je do Frankfurtu, to je Lufthansa, kterou jsme asi točili, která úplně nevyšla na to natáčení, to nevadí.
potom Bulgaria Airlines takovýho a potom ještě víc, ale máme ještě pořád toho Freebirda na Approachi, takže počkáme si na něj, no. Že ten bude nejdřív z těch jako. Máme Finnair. Taky přistává teďko Freebird, už jsem ho viděl na obzoru, takže to ale pravděpodobně dřív tam bude ten Finnair, tam jako dojede. Si můžeme přiblížit, jste viděli. Finnair a tam už přistává oslíbený Freebird. Tak, všim. Tady ho máme 320, 214. Už si nám bude line-upovat Finnair 319 nebo 320 nějaká prostě má šarkletama. Už se line-upujou, budu taky za chvilku zlítat, jenom musí sjet ten Freebird z runway a už můžu jít na vzlet. Bezděli to, takže jim přidá ikon. Musí stabilizovat ty motory nejdřív. Je takový postup, že nejdřív se to dá třeba na 50% tahu, až potom se to dá na flex, pozici flex. A jak už vidíte, tak to začali dávat. Už stabilizovali, dali to na flex a už letí. To je teda 319 od Finnairu, Helsinek. Pak máme tady ten 321 od Wizairu. Pěkná nočko. Dá se to pozná docela dost jednoduše, podle mě, podle toho, jak je ten kokpit, jak to má kolem toho černý, takže můžete třeba poznat tu 320. Tím pádem trošku každou chvilku bude další letadlo. Tato 321, teď už budou mít za chvilku povolení asi na vzlet. Nevím, jestli tam něco ještě předtím, těžko říct. Takže jak jim to Air Traffic Control dovolí, no. Problém je třeba u pilotů, který jsou u 320 nebo u 320 Family. A ta daná aerolinka, pro kterou lítají, mají jako různý druhý 320 taky jedno, jestli mají tak 319 nebo to. Tady máte 319 od British Airways z Heathrow, z London Heathrow a dosedli. Znamená pro naši 321, že už bude moct line-upovat. Tady jak jsem říkal, že když jste prostě pilot Airbusu 320 Family, tak prostě když má ta aerolinka víc typů těch 321, 319, tak už je jedno, na co nasedáte de facto, ale problém je, že si třeba zvyknete, lítáte den, 2, 3, prostě na kratší verzi, pak dostanete tohohle obra. A pak se může stát jako co se stalo třeba pilotovi, co přistával z Turkish Airlines, že škrtnul prostě dráhu, no. Accelerujou a vzlet. Takže tu máme 321 na vzletu, tak asi tak, no. Máme tady Piper nějaký menší, to je taky osobní letadlo, takový ty seskakový letadla. Nějaký nestabilní let teď koukám, ale dobrý, už se rovnává s dráhou. Moment máme něco kolem 50 a 28 odběratelů. Moment máme nějakých 28 odběratelů, což bych vám moc chtěl poděkovat za takhle krátkou dobu, si toho moc vážím, dámy a pánové. Děkuju moc krát za 28 odběratelů a my se pojďme zpátky přesunout na video. Airbus A220 od Animavings. Červené livery. Původně A220 byla jako od Bombardieru, nevím teďko, jaký to měl tenkrát označení. Mimochodem A220 tak je vlastní Smartwings nebo Czech Airlines, jako pod liverkou Czech Airlines, tak. No tady bude přistávat další letadlo, tentokrát myslím, že Norwegian 737. Boeing 737 tam nemáme. Do Ryanairu. A na Animavings line-upuje akorát za Norwegianem. Tak kdybyste chtěli video ohledně třeba nějakých leteckých simulátorů, které jsou zadarma, tak napište do komentářů, jestli byste chtěli tohle video. Nezapomeňte dát like a odběr, protože pro takovýhle víc videí, tak dejte like a odběr. Už zlítává. Ryanair bude teď taky line-upovat akorát. Cítit buď to klasický benzín nebo kerosin, ale tak to je logický. Kdybyste nevěděli, co je kerosin, tak to je letecký palivo, které používá do letadel.
nečekaně. Anima Wings už je ve vzduchu. Teď přichází na řadu Ryanair a už jdou na vzlet. KLM, ten Embraer E190, kterým jsem se pak opravoval. Vzadu už nám line-upuje Condor Airbus A320, bude jako první na vzlet. A tak no. Tady Boeing 737 od Eurowings, pronajmutý od Smartwings, nebo teď nevím, jak to tam mají. No, tak je to, dámy a pánové, naopak Eurowings to pronajalo Smartwings a tam máme Airbus A320 od Lufthansa 321. Tak. Já teď jde taky na vzlet, počká, jenom už je ve vzduchu Smartwings, takže teď už bude vzlítávat, už letějí. Vezou Boeing 737 MAX, pravděpodobně jsem tady takhle do toho hangáru, tak se aspoň podíváme, jak to vypadá, když letadlo zajíždí do hangáru. Podle mě to bude zajímavé, že uvidíte, jak se zavírají ty dveře. U toho, že většinou vidíte jenom ten vocas a to je celý. A jak vidíte, už to jede sem. Tak a přibližujeme to, vidíte líp. Tady už vidíte Boeing 737. Nikde samozřejmě vevnitř, aby bylo vidět tamto problikávání, kdyby to nebylo vidět samozřejmě. To je jenom proto, aby bylo vidět, že to letadlo popojíždí, nebo že si na ně mají ostatní dávat pozor. Že vyfotím na Instagram. Padně na náhledovku, tak. Už se ho tam krásně berou. Když se nedají větší letadla než 320, 220 a 737. Letiště bych chtěl vybudovat nový nějaký hangár, který bude snad pro 300 padiny, což je obrovský, bude hangár. Podle všeho tam bude druhá runway, ta bude paralelní a ta bude vlastně tady takhle v tomhle horizontu. No. Zpátky k tomu letadlu, teď tam oni ještě uvolňují asi prostor. Dneska se zdá, že nějaký menší provoz. A to je čtvrtek. Už si ho tam teď takhle přisunou. Vidíte, že tam se sune a Boeing 737 už tam od Smartwings zajíždí. Je to registrace Oscar Kilo Sierra Whisky Lima, vypadá to, takže OKSVL. No, už ho tam mají to. Bych řekl, že to dělají díl, ale on to vlastně je dost jednoduchý, tam zajedete jenom s tím tahačem. Oni odpojej, teď tam různý věci, zaparkují ho a každou chvilku budou zavírat ten hangár. To bude zase buď to nějaká kontrola, nebo údržba toho letadla, takže tohle tady ve finále bude tak den, dva třeba. Záleží, o co se jedná. No. Ale pořád tady ještě nepřistál z nějakého důvodu Boeing 767 od lidi, protože na letišti nepřistává, protože všechno krouží de facto kolem nějaký kruhy to krouží tam a ani letadlo teďko z nějakého důvodu nepřistává ani nevzlítává, nevím, co se děje aktuálně na letišti. Konečně budeme to Ford krouží kolem dokola a přímě nevím, co se dělo. Jaká situace byla na letišti. Smartwings už jsem viděl, že sám děvče, oni kroužili tam, když se podíváte, tak tam už vzadu je vidět to letadlo. Oni ho máte zaslupem, ale lítá tam. Tohle pořád kruhy a když to vypadá, že bude lítat to Smartwings, nevím, jestli se stovka, nebo co to bude. Uvidíme. Už to přistává. Zase děje teda s Deltou, ale přesně dneska později, protože víte, tak tady kroužil sami letadla a neměli na vybranou. Smartwings teda konečně po stálem kroužení tak přistává. Vypadá to na Max 8 nebo něco takového. Už to vypadá, že vytvořili řadu, teď tam tady bude přistávat varšavský lot. Vzduchu, který bude teda Boeing 767, no a my se ještě dneska počkáme minimálně třeba na Emiráty, které přistanou v 1 hodinu odpoledne. Tam máme to turecký Turkish v Istanbulu. 321 a tam je ten varšavský lot. Vzadu už je vidět další Smartwings, myslím, že Prague Love You Livery, což se moc nevidí, nebo já jsem to tolikrát neviděl. A počkáme si, než přistane Embraer a zlítne Turky. Viděl jsem, že tam je i Skat, ale bude asi zlítávat dřív, než tam je Turkish. Závěr tohohle videa bychom se mohli jít podívat na terminál, potom na Boeing 767
nebo během toho, co tady bude stát. Teď bude line-upovat Levický skat, vypadá, anebo dají přednost při stávajícímu letadlu, uvidíme. Vypadá to, že budou dávat přednost tomu SmartWings, protože to už by teď line-upovali a dávali. Na ploše můžeme třeba vidět tamhle 2 policejní vrtulníky Airbus, se používat třeba při hledání a tak dál. No a už přistává krásně tady SmartWings Boeing 737. Není 737, ale není to, je to A-Jet, to si to spletl, to bude ještě až potom. Případně dají přednost Boeingu 767 od Delty, ale to se uvidí. Podobně budou teda mít přednost od toho skatu Boeing 737, ne? Tak rychle tohle přistává další leto, což je možný. Nebo se druhá. Protože letiště začalo pořádně i využívat tu druhou line-upovací dráhu. Asi teďkon slyším motory pořádně Turkishe. Nevím, jestli testují motory, hrajou nebo co. Už bude přistávat a pravděpodobně Boeing 737 SmartWings. Je to livery od pražského letiště. Možná to je Boeing 767, ale nejsem si jistý. Je ta Delta, takže je to Delta Boeing 767 z New Yorku. Pravidelná linka Praha-New York. To je taky členem SkyTeamu, mimochodem. A Delta úspěšně dosedla právě teďko na dráhu. A už je ten provoz teďko nějak vyřízený, protože zatím nic vidět na obzoru, takže se bude line-upovat teď zepředu i zezadu letadlo. Tady to vypadá, že asi možná dřív bude startovat ten istanbulský Turkish Airlines. A pak by třeba mohlo, já se podívám, jak to tam je, bude možná taky vzlítávat, přistávat SmartWings, tím Praklaviu a livery, ale to se ještě vidím. Takže mají napojou obě dvě letadla, ale dřív bude vzlítávat skat, potom Skat už se dal na vzlet, Turkish ještě line-upuje. Zjistil jsem, že v pořadí to máme, že prvně bude přistávat Travel Service, až potom bude přistávat Praklaviu livery. Takže tak, kdybyste chtěli nějaký třeba video třeba z letu nějakého, když někam třeba poletím, tak dejte like a odběr. Případně napište do komentářů, jestli jste tak občas plně spotovali tady. Je vidět už Ryanair, taky 737. To už mám za sebou pravděpodobně třeba někdy v 10, v 11 bude startovat. Potom American Airlines 787 Dreamliner, na který se asi dneska všichni těšíme nejvíc. Vypadá to, že Istanbul dostal akorát povolení ke vzletu. Začíná stabilizovat motory pro vzlet, aby se mu hned neurvali, nebo já nevím, jak oni to mají, proč to stabilizují. Ten tah ale už bude stabilizovat každou chvilku tah a už stabilizují tah a dávají do pozice flex. Plynové páky. Tady krásně můžete vidět ty vzlety přistání, což je hodně dobrý. Takže tady pravděpodobně zůstaneme dneska. Počkáme si na letadla. Na obzoru už můžeme vidět potom Boeing 737 Travel Service. Záleží, jak se rozhodne říct tady v Praze, jestli pustí Ryanair nebo SmartWings, pravděpodobně SmartWings. Protože to už je approach je docela dost blízko, když se podíváte, tak je to tady docela dost už blízko. No a Turkish máme už ve vzduchu a teď čekáme jenom na Ryanair. Travel Service patří teď aktuálně SmartWings, který je pod Turkish, pod Fly Pegasus, takže si tak. Je to ano, Travel Service. Stabilní přistání, nějak se extra nenaklánějí. Zhruba teď bude dosedávat, výborně, a přistání dobrý. Teď nám bude line-upovat Boeing 737 Ryanair a tam ještě v pozadí můžete vidět startující policejní vrtulník Airbus, který se používá pro hledání, když jsou při ztracené osoby, a nebo při normálním takhle hlídkování, což je skoro denně. 737 nám line-upuje akorát. Vrtulník už je ve vzduchu aktuálně, 737 vyčkává na runway. Na obzoru už je vidět trochu ten Praklaviu livery.
už nám jde na vzlet. Stabilizují tah teď akorát, budu stabilizovat tah, stabilizují tah, odbržďují a plný tah. No ten Boeing 737 vždycky dělá takový rámus. Přitom to je jedno z nejhlučnějších asi letadel, co se týče tady, co přistává na letišti. 737 krásně zlítává. Na approachi máme Boeing 737 Smartwings. To livery je, myslím, že Prague Love You. Jakože to pražské letiště livery. Letadlo se nějak necítí tam. Nějak se to kinklalo, to jsem viděl. Nebo nám mávali, jak víte, mávaj. A už tady máme přistávající letadlo. Kinklaj přistávat a dosedli. Tvrdý přistání, ale dosedli. Tu máme další letadlo, já se podívám konkrétně jaký. Je to, který vyčkává, pravděpodobně Embraer. Na přistávání tady máme z Mnichova 319. Starý livery ještě od Hanzy. Nedokážu zatím zjistit pořádně jakoby k toho letadla, ale bude to jedno ze starších těch letadel, co má Lufthansa ve flotile, konkrétně těch 320. Akorát nám dosad, tamhle už nám popojíždí Embraer 190 nebo 185, nevím. A už se nám objevilo další letadlo na obzoru. Už se to nějak rozhýbalo, tohle to vypadá pořád a lepší. Musím najít dobrou cenu na 156. Můžeme vidět Airbus A350, verze 900 od Swissu, akorát tady ho můžete vidět v krásné podobě. Třeba se točili ho přílet, teď ho můžeme vidět takhle krásně, jak přijíždí na runway. No, mimochodem už je tady i 220 střelku, akorát tohle jde vypadat později, jo. Tak, tohle letadlo třeba má na palubě, tak je to business class a tak dál. Máme taky potom plánovaný odlet American Airlines, ale ty se zatím ani neukázaly na flight radaru, což nevím proč. Nejsou vidět, asi se chtějí schovávat, ale je vidět vrtulník vzadu. Akorát přistává vrtulník od policie České republiky. Nevím, co se děje, už to mělo možná i zlítávat dřív, těžko říct, ten American Airlines, ale to je jedno. No, na obzoru vypadá to, že nic není, takže se má volnou dráhu a bude moct line-upovat každou chvilku, než dostane povolení, pravděpodobně už teď to dostává. Ale máme tady ještě jedno letadlo na přiblížení, takže to není celý. Ještě musí počkat, než přistane Boeing 737 KLM z Amsterdamu. Dneska jsme tady měli Embraer, ale teď tady Boeing 737 verze, vypadá to 700, čili možná 800 taky, těžko říct. Takže počkáme, než nám to přistane a poté bude vlétávat Airbus A350 verze 900 od Swissu. Už si zvýšili výkon a už line-upu pravděpodobně dostali pokyn line-up on runway, nevím co tady to je za dráhu. After arriving traffic Boeing 737 KLM, nevím co takového. 350 line-upuje. Už se otáčí dráhu. To je jedno z velmi výjimečných vzletů a přistání tady na pražském letišti, které se má 350, protože tento dálkový stroj Airbus A350 bude třeba nasazován na lety třeba do Ameriky, do Asie a tak dál, takže jsem rád, že to tady dneska je. A plný tah. 150 tady taky dělá docela dost hluka, ale ne zase jako Boeing 737. A 350 už nabírá rychlost. 350 už bude ve vzduchu a letí směrem na Zurich. Krásně použije American Airlines. My si na ní počkáme a poté se půjdeme podívat na gatey na Boeing 767 od Delty, která tam ještě snad je. Máme tu Boeinga 787 Dreamliner, který každou chvilku bude vidět. A aktuálně na streamu možná bude vidět na jako tom pražském streamu na drahu 246, ale pravděpodobně moc ne, protože to už bude asi pravděpodobně ve vzduchu. On teď ten Dreamliner bude ještě za Airbusem 320, jestli se nepletu, takže proto tak
je pomalejší. Už je vidět ocas Dreamlineru a teď už ho můžeme vidět celý. To je Boeing 787 Dreamliner od společnosti American Airlines směrem do Filadelfie. Tenhle let bude trvat až do večera a potom zase večer Boeing 787 Dreamliner odletí zpět Prahy. V ním se ještě line-up rychle Embraer od Lotu, že ten bude během chvilinky ve vzduchu. Embraer. Je fakt hezký takhle vidět American Airlines, který de facto nedávno začali lítat do Prahy a lineup už byla oznámena daleko dřív, ale začal lítat nedávno. Lot už se nám dal na vzlet, American bude za chvíli line-upovat. American už line-upuje a připravuje se na vzlet a polský lot už je ve vzduchu, ten jsme tady dneska měli, celkem asi 2krát možná, který letěl do Varšavy a americký Dreamliner už se line-upuje a dostává povolení ke vzletu na dráhu. American dostává povolení ke vzletu aktuálně, stabilizuje motory, dává je na maximální tah. Tady je hustý, že ty motory ani neslyšíte, tady je fakt tichej a no, i když je slyšet, ale ne zase furt jak ta 737. Dreamliner už se nám dal na cestu do Filadelfie, no my se půjdeme podívat na gatey na Boeing 767 od Delty. Dreamliner bude zvedat každou chvilku a Dreamliner akorát zvedá. Na přistávání už tady máme další letadlo, to je 320 od Wizz Airu. A americký Dreamliner už je v oblacích. A se teď přesuneme se na gatey, aby jsme mohli vidět další velký letadlo, to je 767 od Delty, na kterou se půjdeme podívat. A pak se pravděpodobně ještě sem vrátíme na 777. Pravděpodobně se tak ještě nyní vrátíme potom podívat na gatey, protože si myslím, že by to mohlo být zajímavý. A 767 tam bude na gatech, co jsou dál od toho, kde parkuje třeba 777, takže tam, než se dopragneme tou 59, co tady jezdí na buse, tím trolejbákem, tak to chvilku potrvá, se ozvu, až nastoupíme do trolejbu. Boeing 767 tady ještě stále je, bohužel asi nestihneme odlet tohoto krasavce. Z toho důvodu, že dostat se sem je to hrozně dlouho a takhle to asi nejblíž se sem dostanu k tomu. Takhle vypadá Boeing 767 tady, který za půl hoďky, čtvrtě hoďky odlítá zpátky do New Yorku od Delty. Registračku má November 178 Delta November a klasická imatrikulace, by the way, podobný jako jiný samozřejmě letadlo, ale jiný letadlo od Delty, taky 767, mu vypadlo tady při vzletu motor a přistávali tady zpátky, ale naštěstí se nikomu nic nestalo a všechno proběhlo tak, jak by mělo. Takže takhle vypadá Boeing 767 aktuálně tady na Arponu. Já si tady počkám, dokud ho nevypušuju, pak bych se zpátky vrátil na OC6. Já ještě takhle zajdu, že to je kousek, budeme se projít terminálem 1. Já doufám, že na terminál 1 se jako může. Se zeptám AIčka. Tak změna plánu, dojdeme se podívat na hlídkovou terasu, která je mezi gatey 1 a 2 a tam se podíváme na to, co jsou tam. Tak nakonec změna plánu. Pravděpodobně zůstanu tady na ploše na terase vyhlídkový na tady terminál 1 a 2, tady něco vidíme, že tady bude pojíždět vlastně de facto cokoliv, takže tady krásně můžete vidět i přes to dobře, takže tak tam vidíme Ryanair vzadu, travel service tady na straně Smartwings. Zatím tady ještě není třeba se Soulu 787 tak, ale tady se třeba staví nový gatey, tady jsou odstavení, tady se nestaví na rok. Ještě minulý rok jsem tady odlítával do New Yorku třeba,
že tady se dá letět na Keflavík a z Keflavíku do New Yorku, takže já jsem mohl lítat tady odsaď. No, tady si můžeme, všimněme se třeba tady těch pojezdových dráh, modrý Juliety a potom ještě červený, jestli se nepletu. To jsou tady na to taxování, kde je různý. Tam jako kam Follow Me Car jede. A zkrátka tady všechno funguje tak, jak má. Jsme teda tady na terasce, tady akorát už delší dobu je tady Norwegian. A pak taky tady vzadu Condor, taková černá hezká liverka, Aer Lingus a tam je zase Smartwings. No, dozvěděl nějak Delta musí být hodně zpožděná, nebo já nevím, původně odlet měl být v 11:30. A nic se neděje, anebo jsem to jenom nestihl. Klidně se podívám. Žádný jako letadlo vyloženě online není tady ani na Flight Radaru, takže se zatím čeká, než prostě to letadlo zjídneme, tady nebudeme dneska úplně na ten vzlet té Delty. Takže tak. Jinak v tuhle dobu, co jsem vydal, teď už vyšlo, v tuhle dobu, kdy to natáčím, tak vyšlo video 5 minutů a tohleto. Takže vám jenom chci poděkovat za 30 odběratelů, což mě fakt jako překvapilo, to vám moc děkuju. Já se budu snažit točit víc jako takový ty IRL videa, protože vidím, že vás to víc baví a že si myslím, že by to bylo fajn. Třeba jako dneska prostě tady na letišti, případně kdyby jsem někam třeba letěl o prázdninách, tak bych vám natočil trip report, jak to vypadá vlastně na týdenní airlince, palubě a tak dál. To už bych vám nějak oznámil, že bych natočil tehdy by to vyšlo, nebo to video ohledně nějakého vzletu a tak dál. No. Dneska jako za mě je moc pěkný počasí, protože de facto ještě včera ve středu brutálně pršelo a nedalo se nikam venít a tak. A dneska je krásně sucho a prostě počasí nádherný. Když se nám krásně už borduje Norwegian Boeing 737 MAX. Vzadu ještě se nám ač ta 320 tady od toho Condoru přilítla dřív, tak ještě se ani nezačali bordovat, tady Norwegian už jako se začal bordovat. Tamhle přiletěl z Dublinu Aer Lingus a tady je potom Smartwings 737. Tamhle vzadu je ještě pak vidět ten Embraer 190 od KLMka, který ještě od rána nevzlít, protože tady asi bude nějak čekat na zítřek možná, teď si nejsem jistý. A pravděpodobně to tady bude. No, a tak. Jinak já jsem tady měl možnost vidět, když tenhle Boeing 737 parkoval, že tady byl Marshall a jak to vypadá, když se to letadlo Marshall, jak to probíhá celkově. Jo, taky tady projížděla 220 od Czech Airlines, takže je za mě jako hezký. Nakládají zboží, tam se borduje dopředu, tím nikdo moc nejšel dozadu. Dobrý je, že vlastně i když je to letiště tak nějak tady na této straně uzavřený, tak se tady vejdou tak 2 letadla. 3, záleží na velikosti, ale spíš jenom ty 2. Takhle jenom ty 2 letadla a tam už pak jako jsou letadla, které jízdají jako mimo Evropu, tak mimo Evropskou unii, mimo schengenský prostor. Musím říct, že jako vždycky mě překvapuje u toho Norwegianu, jak má z druhé strany, on má totiž obličej vždycky někoho, takže to je za mě jako vždycky cool, to je strašný. Tak tam má taky ta černá liverka toho Condoru frankfurtská SGE, kam to je také pěkný. A pak dole jsou tahače, který to letadlo vytlačujou a tak nějak asi tak. Já vám děkuju, že jste se dneska dívali na video, případně nezanechte like a odběr. Moc mi to pomůže, díky tomu můžu pak vycházet třeba takovýhle videa čím dál tím víc. A děkuju za sledování a mějte se zatím. Čau.